Dobrý den, téma bydlení z naší série 13x13 pro lepší roudnici od akce R. Nejenom na poli vedle mě se chystá v následujících letech poměrně masová bytová výstavba. Úkolem města je zajistit udržitelný rozvoj, aniž by se snížila kvalita života stávajících obyvatel. I proto jsme iniciovali vznik pravidel pro výstavbu. Jejich úkolem je zajistit právě ten udržitelný rozvoj. V žádném případě není jejich úkolem perzekovat investory, zvyšovat cenu, ale zajistit kvalitu života pro stávající, ale i budoucí obyvatele. Přesto si myslíme, že daná pravidla potřebují kontinuální revizi. Například, co se týče výše poplatku, koeficientů, které snižují tento poplatek a také, na co se pravidla stahují. Například na některé komerční objekty nebo parkovací místa a podobně, když to dává smysl pro kvalitní rozvoj města. Bytová politika města potřebuje rovněž svoji revizi. Chceme udržovat a rozvíjet bytový fond města tak, abychom byli schopni zajistit prostupnost bydlení, nalákali mladé rodiny a také byli atraktivní pro profese potřebné pro naše občany, jako jsou lékaři a učitelé. Akce R. Udržitelný rozvoj města zajistí.